Dobrý den, vážení přátelé a diváci Kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme italské houbové risotto s panenkou pečenou ve slanině. Začneme tím, že si připravíme panenku. Jak můžete vidět, mám tady před sebou krásnou vepřovou panenku, velikostí tak akorát. Já ji okořením. Pepřa, sůl. Ona, ta panenka, se skládá ze tří částí, jako v podstatě i stejně jako hovězí svíčková. Tady to je takzvaná špička, palec a ten střed. Tu špičku já takhle zahnu, abych získal stejně velké maso po celé délce té panenky, jak můžete vidět. Použiju celou panenku, ať máme velkou výtěžnost toho masa. Potom tady mám sekaný rozmarín a sekaný tymián. Jak můžete vidět, já tady mám pečící papír a rozložené plátky slaniny. A maso tedy zabalíme do slaniny. Za pomoci toho pečícího papíru musíme tu slaninu samozřejmě takhle odloupnout. Tady to oceníte hlavně, když je velké teplo v kuchyni, že se vám ta slanina nelepí. Zatočíte, utáhnete. A bez toho, abychom takhle připravenou panenku dávali opíc na pánev, tak ji vložíme do pekáče, nebo tady v tom případě do tady té zapékací misky. Za pomoci vpichového teploměru panenku pečeme. Já ji dám na 160 stupňů a vnitřní teplotu 45 a potom ji ještě nechám dojít. Zatímco se nám peče panenka, tak si připravíme risotto. Ono to časově zhruba vyjde na stejno. To rozehřáte tady té hluboké pánve. Dám olivový olej a přidám cibuli. Trošku zesílím. Cibuli zarestujeme do sklovata. Do takto zarestované cibule přidáme houby. Jako první tady mám šampiony a potom ještě nakrájenou hlívu. Tady v té fázi můžeme i okořenit. Trochu soli, trochu pepře. A když přidáte trošku chili, tak se nic nestane. Jako další už přidáme rýži. I rýže na risotto je potřeba zarestovat ze všech stran. Zarestovanou rýži, houby a cibuli podlejeme bílým vínem. Necháme krátce probublat. A jakmile se nám to víno vyvaří, tak přidáme vývar. Rýži podléváme vždycky tak, aby byla lehce přikrytá tím vývarem. No a za mírného varu a průběžného míchání vaříme al dente. Trvá to takových 18 až 20 minut. Rýže už je al dente, nebo je na skus. Na dokončení risotta přidám čerstvé máslo. Zamíchám. To nám vlastně spojí ten zbylý vývar. A díky tomu, že na konci přidáme ještě nastrouhan parmezán, tak získáme takovou tu typickou konzistenci pro správné risotto, krémovou, abychom ten pokrm měli přesně tak, jak má být a jak ho hlavně máme rádi. Přidám také ještě nasekanou petrželku. A budeme moct servírovat. Do talíře dáme nejprve risotto. Potom zakrojíme panenku. Určitě chceme, aby panenka byla lehce růžová. Mám tady domácí polosušená rajčata. Snítky petrželky. A nakonec pár kapek olivového oleje. Jídlo máme hotové, já vám děkuju za pozornost. Vyzkoušejte italskou klasiku houbové risotto. Dobrou chuť.